Dobrý den, posloucháte rádio. Prostor, posloucháte Prostor pro dva a naším dnešním hostem je pan Radek Novotný, který je tváří projektu Pravda o vodě. Je to projekt, který vznikl s cílem přivést pozornost občanů, zastupitelů měst, obcí, zástupců parlamentu, tedy Senátu i Poslanecké sněmovny, pozornost politiků, zkrátka všech lidí, k dění kolem vody, konkrétně kolem distribuce vody ve městech a obcích. Jedná se o hospodářství, s vodou. A tady zdá se, že je něco neúplně dobrého v oblasti hospodaření s vodou a právě na to se chci dneska zeptat. Vítám vás tady ještě jednou. Děkuji. Uh, Takhle řečeno, to zní poměrně znepokojivě, když řeknu, že tady není všechno úplně v pořádku. Já jako ekonom, kritizující pořád bobtnající moc státu, um, chci vidět co nejvíc privatizovaného majetku. Chci, aby majetek byl zpravován soukromým kapitálem, nikoli v státem, protože je to většinou právě soukromý kapitál, který se o majetek většinou má motivaci starat dobře. Co mi tedy uniká? proč tady v případě vody najednou mluvíte o tom, že některé privatizace nejsou dobré? Ta otázka má zhodně dobrý základ, protože samozřejmě je otázka, jestli došlo k čemu, co se zprivatizovalo. A jestli se to dá v podstatě nazvat privatizací, protože rozsudky, které se v těchto kauzách, těch udárenských objevují a které po těch x letech jsem dosáhl, ukazují, že ten proces je i v mnoha případech protiprávní. Ale zůstaňme nejdřív u toho ekonomiky. Každé to odvětví, o kterém se bavíme, a tady se bavíme o vodárenství, tak je v tomto případě zcela zásadní prochod toho státu. A podobně můžeme přemýšlet o energetice, teplárenství, plynárenství a vodárenství. Zkrátka stíťová odvětví je to důležitě řečeno. Přesně, přesně. A kdo ovládá tato síťová vlně, a hlavně kdo ovládá peněžní toky v těchto síťových odvětvích, tak ten v podstatě ovládá všechno. Já to někdy vysvětluji laicky. Například, když jste chtěl dobit hrad, tak jste mohl by obětovat 300 000 vojáků a dobít ho z tečí a prostě po nějaké době jste se k němu dostal a dostal, dobil jste ho, pokud teda jste měl dost vojáků. A nebo jste udělal to, že jste obkopal ten hrad, udělal jste val, což na to byli odborníci římaní. A vlastně, jestli někdo umřel, tak jenom při to vykopových pracích. Jo? Takže, takže do, do, týdne, do, do 14 dnů ten hrad byl dobitý bez boje. Boje o vodu v Nilu a podobně nemusíme rozbírat trošku z historie. Asi každý vnímá, že ta voda je fakt strategická. No a my jsme udělali, vy jste říkala, zprivatizovat, ale když si uvědomíme, co se tady dělo, tak my máme firmy, které stále vlastní infrastrukturu ale nevlastní peněžní toky, které jsou v tom systému toho vodárenství až na konci a neovládají ty peněžní toky, protože my jsme zprivatizovali jenom zisky nebo peněžní toky. My jsme nesprivatizovali vodárenskou infrastrukturu. Takže když si to ujasním, vy chcete říci, že ta vodárenská infrastruktura stále patří třeba státu nebo tedy nějakým municipalitám, ale ty finanční toky jsou zprivatizované a ovládají nadnárodní korporace. A ty nadnárodní korporace se potom nestarají o tu infrastrukturu. Je tohle ta podstata té věci? Podstata, a, ano, tam, tam ještě je takový malý detail, který je daný už jenom principiálně jasnou logikou. Záměr zahraniční korporace a záměr jakéhokoliv subjektu, který podniká, je v podstatě vygenerovat co největší zisk. V okamžiku, kdy se jim podařilo oddělit peněžní toky a investice a majetek, kdo, vla, kdo vlastní majetek, ten musí investovat. A v podstatě stav té infrastruktury za to jsou zodpovědné města. 90 infrastruktury v České republice je v rukou měst a obcí nebo městských vodáren. Přibližně 70% tržeb vodného a stočného ovládají zahraniční korporace. Zahraniční korporace plní úkol, to řekl krásně bývalý generální ředitel SMVaku, Kincel, severmoravské vodovodu a kanalizace dneska léta od roku 2000 přibližně v rukou zahraniční korporace. Máme zahraničního vlastníka. Zahraniční vlastník chce generovat zisk, nezajímá ho nic jiného. My jako management musíme plnit úkoly, které nám ten vlastník dá. Vlastník, pokud je městský, tak má prioritu úplně jinou. Berme, že městský, to znamená, jsou tam politici. Politik chce být znovu zvolen. Ta prostě priorita politika je být znovu zvolen. To znamená, jeho zájem je. Obnova infrastruktury, čistá voda, zajištění toho, aby, aby byla voda i tam, kde to není třeba tolik ekonomicky výhodné, to znamená v těch lokalitách, kde je menší hustota připojení a podobně. A radši bude investovat než generovat zisk a na rovinu ten zisk v podstatě nepotřebuje. U těch síťových obětví to má nějakou logiku. Druhá věc, která, která s tím souvisí: veškeré finance v těchto síťových odvětvích zaplatí vždy jenom spotřebitel. Žádná korporace, žádný politik, nikdo. Prostě vždy jenom spotřebitel. A když je vemu jenom princip, kdo financuje investice, tak tomu by to mělo sloužit. To znamená, v tomto případě, v okamžiku, kdy to slouží majitelům korporací, ale celé to financují občané nebo ze státního, buď přímo z vodného stočného, nebo z dotací ze státní kasy. Tak se dostáváme do, do něčeho, co je vlastně neudržitelné dlouhodobě, protože mezi tím jsme udělali ještě penězovod, který vede ty peníze ven. Takže tak. si to shrneme. Vlastně vy tady říkáte, že 90 infrastruktury zhruba je vlastněno obcemi, nebo tedy obecně státem, ale zhruba 70 těch finančních toků ovládají a vlastně vlastní finanční korporace. Jinými slovy, jestli tomu rozumím tady dobře, tak ty nadnárodní korporace podnikají s majetkem, který není jejich a tento majetek využívají ve svůj prospěch, ale nemají motivaci se o ten majetek starat. Současně ale Skutečně nemohu vidět nic špatného na tom, že soukromý vlastník chce dosahovat zisku. Takže se mi zdá, že problém není ani tak v tom, jak se chovají teď v tento okamžik ty korporace, když nemají ten majetek, ale spíš problém je v tom, že ten majetek se nedostal do jejich rukou, takže oni nemají tu motivaci se o něj starat. Tedy jinými slovy, Problém byl asi někde na začátku v té privatizaci. Ta privatizace se asi krutě nepovedla, když došlo k oddělení majetku od zisku. Mám pravdu? No, samozřejmě máte pravdu. Z druhé strany, ty korporace nejsou hloupé. Ty korporace by žádné, žádnou infrastrukturu nikde vlastně nechtěly. To, k tomu se třeba přiznala Veolie už v roce 2003. My chceme provozní model. Provozní model je oddělen, je prostě privatizaci zisku a ze státnění nákladu, neboli systém dobývání renty, když se budeme bavit v ekonomických pojmech, kdy prostě využili toho. Oni to vyzkoušeli si na svých lidech ve Francii, v Německu, v Itálii. To znamená, oni ví, že to, že to je cesta, jak vygenerovat obrovské množství peněz a vlastně si zajistit to, že jim stát, budu říkat, že ta, ty obce, že je stát, Budou financovat investice, protože bez infrastruktury nemáte co provozovat. Bez vykopání studny vodu neprodáte. A ideální je, když vám někdo kope studny, financuje to, a vy stojíte u té studny, nalíváte vodu a kasírujete peníze. Prosím vás, zjednodušuju, ale pro, po, prosím si, že pro posluchače toto je zrozumitelné, Je, jak říkáme, ne, nepodařila se privatizace, ale pozor, my jsme, já jsem, že tohleto, je špatně, na to já jsem začal upozorňovat v roce 2002, ministerstva, Fond národního majetku, zemědělství, vnitra, financí, všechny ty odvětví, které na to mají. A oni věděli velmi dobře, že se dějí věci, které jsou špatné. Že že tam nepřichází strategický investor. Já, já, nemám nic a priori proti strategickému investorovi, podle mě, já to říkám na Škodovce, VV bez jakéhokoliv zahraničního korporace, velké národní korporace, vodárenské automobilové, by už dneska Škodovka neexistovala, tak jak neexistuje Liaska. Takže upozorňuju na to, to se nepodařilo, ale ono to není tak, že by byli naivní. Oni velmi dobře věděli, ti lidi, kteří kolem toho chodili, co dělají. A problém je, ten koncern může bušit do těch vrat, do té vodárny, kolik chce, může slibovat, co chce, ale dokud mu zevnitř té vodárny a zevnitř toho systému někde neotevře ty dveře. A tam já si myslím, že už se to po, pomalu dere na povrch, že tam byla obrovská korupce, tak by to neprošlo. Ministerstvo zemědělství mělo tlačítko, zlatou akci, a kdyby řeklo, nebudeme něco takového realizovat, tak se nikdy žádná provozní smlouva tohoto stylu neuzavřelo. Říká Radek Novotný na Rádiu Prostor. Posloucháte Prostor pro dva. Dnes s Markétou Šichtařovou. Posloucháte Radio Prostor dnes s panem Radkem Novotným. Bavíme se tady o vodě, bavíme se o tom, že při privatizacích došlo k oddělení majetku a oddělení toho, kdo spravuje zisky a finanční toky a že to jednoduše nefunguje. Mně tady napadá taková analogie. Napadá mě například člověk, který vlastní pole a pronajímá to pole sedlákovi, tak tam je to vlastně podobné. Tam také je trochu oddělen majetek od těch finančních toků, Protože sedlák hospodaří na poli a má tedy nějaké zisky z toho, co vypěstuje, a platí jenom nějaký poměrně malý peníz skutečnému vlastníkovi. Ale v okamžiku, kdyby ten sedlák chtěl například používat nějaké drastické pesticidy nebo na to pole vylil kýbl ropy, čím tu půdu dlouhodobě znehodnotí, tak by ten skutečný vlastník té půdy se asi bránil, třeba i soudně, a protestoval by proti tomu, že jeho majetek je ničen. Tedy tady nemůže dojít k něčemu takovému, že se ti skuteční vlastníci toho majetku brání proti tomu, že provozovatel nechává schádrat infrastrukturu, trubky? Já nemyslím si, že ten příměr je správný, ale pak odpovím i na něj, ale nemyslím si, že je správný. My se totiž tady bavíme o dvou sedlácích. Máte ty, celá ta česká vodárenská infrastruktura ne, neležela ladem. Prostě to tady provozovali původně státní podniky, kdy kdo trošku vyjí do vodárenského systému, tak tady bylo 12 státních velkých vodárenských celků plus Praha a ty měli za úkol obnovovat infrastrukturu, vyinkasovat vodné stočné, obnovovat infrastrukturu. To je to B, to je vždycky to B. Kasíruju, ale i musím investovat. V roce 1993 přišla logika, rozdělíme to tak, aby o tom nerozhodovali centrálně jenom Praha a bude, nebo prostě ty, ty velké obrovské giganty, kde to bylo národohospodářské plánování, to řeknu takhle, a ono to nebylo úplně špatně vymyšlené. A budou to řešit okresy, případně někde krajské vodárny. To znamená, vzniklo v řádově 53 velkých, velkých vodáren okresních, kde vlastně Měla to logiku, si to budou zpravovat sami. Ty města dostali ten státní majetek zadarmo, rozdělilo se to, vznikly krajské okresní vodárny a fungovaly, normálně provozovaly tu vodárenskou infrastrukturu. Vstupem do Evropské unie se Česká republika ještě navíc zavázala, že bude plnit evropské normy v rámci čištění odpadních vod. A Evropská unie věděla, že nemáme na to peníze, tak v rámci kapitoly 22 to teďka není tak důležité. Se dojednali podmínky, že Evropská unie na to podfinancované odvětví, kde my musíme dohnat to čištění, hlavně čištění odpadních vod, poskytne 80 zdrojů, 60, 70, 80 podle, podle velikosti projektu. To znamená, byly zajištěny i zdroje pro ex, sice externí, ale že by extrémně nemusela zdražovat voda. Z druhé strany, každý vějí, že za komunistů stala voda 50 ník, 20 dní, kubík prosím vás, nesmysl. A bylo jasné, že to dožene Evropskou unii. To znamená, že se budeme bavit o ceně 2-3 eura. A buď toto využijeme jako pouštář na investice, a, a, ještě k tomu dostaneme ty finance z Evropské unie, a doinvestujeme, a, ale měli jsme vlastní vodárenskou inteligenci, měli jsme infrastrukturu a měli jsme provozní techniku provozování té infrastruktury. Není to tak, že by pole leželo ledem a toto to jsme neměli. A to, co nastalo, nastalo to, že ty koncerny ovládly z velké části ty městské vodárny protiprávně, na to máme rozsudky. Nainstalovali svo svoje lidi do té městské vodárny a pak sami ze sebe uzavřeli na 30 let smlouvy, kdy si z toho vytáhli jenom to, co generuje zisk a to, co to, co bylo, bylo do čeho se musí investovat, nechali těm městům A, obcí. a to už prosa to už není o vstupu strategického investora to si myslím, že je fakt jako v podstatě na hraně a velmi pěkně to řekl soudce Vanštuk. To je krok za krokem velmi dokonale naplánovaný systém, ve kterém jedou místní vodaři, kteří se nechají zaměstnat po u těch koncernů, místní politici, ale pozor i stát. A on končil větou, veškerá faktická moc v České republice je v rukou národních korporací, a to je velmi špatně. Vy jste říkal, že ta privatizace proběhla v mnoha případech, nebo možná ve většině případů nezákonně a že se jednalo o celý propracovaný systém. Můžete ještě trošku upřesnit, čeho se to konkrétně týkalo? Vy jste tam poznamenal, že ty korporace uzavřely smlouvy sami se sebou. To znamená, že vlastně. Oni kontaktovali nejprve třeba místní politiky nebo místní lidi z místních vodáren, které následně přetáhly sami k sobě a proto tam byly ty smlouvy uzavírány. To bude patrně jedna část té nezákonnosti. A druhá část té nezákonnosti bylo něco vyloženě postižitelného v tom, že došlo k tomu oddělení majetku a finančních toků. Nebo čeho se ty rozsudky týkají? To říkáte v podstatě správně. Jsou tady nějaké dva modely. Jeden model, že se prodávaly vodárenské akcie. Nebo části vodáren, které se prodávaly velmi podivným způsobem za symbolické ceny do rukou zahraniční korporací. Takových ne, ne pozor, kromě Prahy, kde proběhlo výběrové řízení, to myslím řešila komerční banka. 66 prodal Fond národního majetku na základě výběrového řízení za velmi zajímavou cenu koncernu Veolie. Dalších 34 prodal město Praha a prodalo ho tak, že. Od, od státu dostalo a v podstatě okamžitě prodalo. Zjistíte, že to prodali za třetinovou cenu, bez toho, že by dělali vyběrové řízení. A kdyby jenom prodali, akce, oni, oni do té stostránkové smlouvy, kterou dostali zastupitelé, ve středu v 6, ve 4 hodin, v 6 hodin večer, tak ve čtvrtek v 10 hodin dopoledne. Odsouhlasili prodej těch 34 a do těch smluv, do těch materiálů byla vložena smlouva prodlužující provozní model o dalších, já teď myslím, 10 let nebo 15 let, což nikdo nevěděl. Z těch lidí samozřejmě ti, co to tam dávali, to věděli. To, to, se, to už si je rozkryto, tam kolem toho dokonce reportéři čtete, točili nějakou reportáž, kde se k tomu vyjadřovali někteří zastupitelé, kteří říkají, to není normální, vy po nás chcete, aby jsme odsouhlasili s to stánkový dokument. Tak to byl jeden systém, jo, který šel tak kdyby přes, přes částečnou privatizaci a pak velmi podivné machinace s akciemi. Tedy vlastně lidé, kteří o tom hlasovali, tak odsouhlasili něco, o čem v podstatě nevěděli, co odsouhlasují. Ano. Ale dneska to tedy už je rozkryto jako nelegální, takže není možné tyto smlouvy zrušit? Uh, musí být politická vůle. A politická vůle od politiků, kteří politických stran, které to původně řešili, je Veliké, veliké tabu v republice. Počkejte, ale když tady soud řekne, že nějaká smlouva je neplatná vzhledem k tomu, že byla nelegálně uzavřena, tak snad tím zaniká její platnost? Ano, ano ale aby vznikla smlouva, kde aby vám rozhodl soud, že je smlouva neplatná, musí někdo podat žalobu. Uh -huh. Když chcete podat žalobu na neplatnost smlouvy, k tomu se můžeme dostat v té druhé, té druhé variantě, o které jsem vám chtěl ještě říct jako příklad, kdy to bylo přímo tak, že stát si zajistil to, že, něk, že ty akcie vodáren nelze prodat, že musí zůstat v rukou města a obcí. Já vám je dám jako obci, ale mám tady ve stanovách, že vy je nesmíte prodat nikomu jinému než obcích v daném regionu. A toto, toto obešli zákonem. To, na to máme rozsudky, že ty smlouvy jsou neplatné, uzavřeli prostě pokoutné smlouvy, využili k tomu českou spořitelnu, která do toho vložila své dobré jméno pro obce důvěryhodný partner a ve skutečnosti pracovala pro zahraniční korporaci, která si ji najala na to, aby, aby tohle to řešila. A ve, přišla a řekla, my chceme koupit ty akcie. Ono to koupit nejde, tak my si teďka zajistíme to, že ovládneme jenom hlasovací práva, dáme vám symbolických tady nějakých 120 korun na akci, a až to půjde převést, tak vám doplatíme nějakých 50 korun. A v tu chvíli v tu vodárnu v podstatě ovládli. Ty města na to kývli. Ne, prosím vás, pen čunek nedávno krásně řekl, přišli s kufříkem 10 milionů, že koupí akcie vodárny. Já jsem je poslal pryč. On je poslal pryč, ve Zlíně je neposlali pryč, v regionech Kladně je neposlali pryč, takže Veolie je skutečně přes tu českou spořitelnu postupně ovládla, nebo ty její ty jej subjekty, které pro ně pracovaly, ovládla tu městskou vodárnu touto cestou, protiprávně. Na to existuje rozsudek, který já se můžu říct kdekoliv, řekl jsem to v televizi, mělo by se to bránit. V okamžiku, kdy ji ovládla, tak vyměnila lidi ve vedení té městské vodárny za svoje lidi, nebo za lidi, kteří šli, byli ochotní jít na ruku, a tito lidé potom zevnitř té městské vodárny připravili ten provozní model. A ty města, které si ty akci ještě drželi, ne všichni to prodali, tak zjistili, že vlastně nemají, nemají hlasovací práva, většinu nemají. Ve vedení sedí lidi, kteří prostě jdou nějakým systémem. No a teď se rozdělala taková ta dohodovací, dohodovací to. Podívejte se, když pro ten provozní model zvednete ruku, pro tu smlouvu s tou veolí, tak my vám přednostně postavíme investice. Něco. Nebo budete Členem dozorčí rady, nebo budete něco? Prostě korupce je jenom ne finanční, ale, ale prostě pobítková, když to řeknu takhle. No, tak být členem dozorčí rady, to je i docela stimul finanční. Ano, jasně. Ale uvědomte si, že ti lidi mohli být členem dozorčí rady, ty městské vodárny. To je to, co říkám, že to nebylo Polaladem. To byl funkční vodárenský subjekt, který konkurenční společnost ovládla. A v podstatě to, to je podle mě jako fakt Greenmailing and jako že to je fakt nájezd postavený na konkurenční firma, ovládne soukromou městskou urárnu. a připraví si všechno pro to, aby ovládla peněžní toky na dlouhou dobu. Samozřejmě, to je velmi dobře popsáno fakt v těch rozsudcích, kdy ty souci konečně po nějakých letech dohadování pochopili, že, že to není snaha jako vyprudit něco z akcí, ale ukázat, že se nám tady stalo něco, co bude velmi těžce se napravovat, ale hlavně, že to má fakt dopad na celou republiku, protože dneska už tyhle, ty, lety, ty lety vodárny, které vlastně mají problém, protože je třeba kladno má nejdražší cenu vody, a ta Veolie slibovala v okamžiku, kdy si to udržíte, kdy nám to dáte, tak voda poroste pouze o inflaci. My zajistíme dotace, když nebudou, to říkali ti, ti lidé z toho vedení té vodárny. A ti starostové říkali, tak co máme dělat? Oni vlastně neměli argument, proč ne, protože když já vám slíbím, že budete mít bydlení, práci, budu se postarat o vaše děti a všechno bude, nic z toho nedodržím. To se dozvíte, že v okamžiku, kdy podepíšete tu smlouvu, tak vy vlastně stojíte a říkáte si, no tak práci jakou s takovou mám, ale takovou nebudu mít, dítě ne. Tohle mi se mi opravdu, aby, aby mohlo toto studovat, si nemůžu dovolit. A prostě v dané chvíli Ti starostové často kývli ne proto, že by byli skorumpovaní, tím, hlavně těch menší obci, ale protože jednak na ně byl politický tlak, jednak věděli, že kolegové už kývli, takže co jim zbývá. No a pak prostě je, lidmi to vlastně takhle asi nebude umět. Jako jo. Chytře vymyšlené, ale myslím si, že kdo toto začíná, kdo toto začíná fakt studovat a vidí do toho, tak říká, že to je fakt velmi, velmi rafinovaná, jako, já říkám, že to je hospodářská kriminalita, že to není jenom jako obchodní právo. To konec konců říkal i, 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 ti souci někteří, jako říkají, že to má, protože my jsme do těch sporů pozvali i státní zastupce. Posloucháte Prostor pro dva. Dnes s Markétou Šichtařovou. Posloucháte Radio Prostor, Prostor pro dva dnes s panem Radkem Novotným a bavíme se tady o něčem, co já bych po té chvíli povídání už možná, možná, nazvala hospodářskou chobotnicí, protože se zdá, že to má mnoho chapadel v mnoha různých obcích. Vy jste říkal, že k tomu, aby se ta záležitost rozkryla, tak je potřeba, aby někdo žaloval a napadl tu konkrétní smlouvu a že tedy jste naznačoval těch lidí tolik není, ale zároveň mluví Víte o tom, že tady jsou rozsudky o protiprávnosti některých smluv? Tedy, asi se našel někdo, kdo napadal ty jednotlivé konkrétní privatizace? No, ten blázen sedí pro diváka. No. <laughs> uh, ano, prosím vás, já řeknu už zcela otevřeně. Já jsem netušil, uh, vy jste řekla chapadla, chobotnice, já říkám hydra. Uh, já jsem netušil, že ten náš systém, teď řeknu politicko-ekonomický, a já bych ani neřekl demokratický, uh, je. Neschopné sám sebe bránit. Já jsem začínal s tím, že podám žalobu na ten proces té válné hromady, kde, kde na té válné hromadě byly evidentně předloženy jako podvodné informace, aby ti starostové, někteří byli namotivovaní, ale většina byla víceméně fakt jako podvedena. A, a prostě soud do tří let rozhodne. Je to evidentní, tady je nějaký znalecký posudek, který je falešný. Tady je nějaká zpráva, která obsahuje informaci. Když vám řeknu, že prodejem části podniku dostanete 170 milionů zisků, tak si řeknete, hm, dobrý. A když zjistíte za půl roku, že jste dosáhla ztráty 110 milionů, tak jako, jako starosta byste měl okamžitě se domluvit s dalšími starosty a už by mělo ležet trestní oznámení na vedení té vodárny. Prosím vás. My jsme teď, teď zrovna probíhalo jednání u soudu, které trvá 19 let. 19 let. To není úplně krátká doba. No, máme stanovisko ministerstva, ministerstva spravedlnosti, které jsem vám jako mimo jiné posílal, kde řekli, že tento způsob řízení justice zdá se nám poněkud nešťastný. To trošku nad, děláme jako v nadsázku, ale je nešťastný. A jak kdybych tušil, že napíšete ministrovi, financí, zemědělství a vnitra. A místo toho, že to někdo řeší, vám někdo řekne, beru na vědomí a za 14 dnů vám na to zhoří auto u baráku z garáží. Tak bych asi do toho nešel. A když to začalo, tak pak jsem říkal, no ale to modlet co nejde, protože jestli to je teďka v začátku, tak je třeba to prostě dostat mezi ty lidi. Tak jsem poslal média média nereagovaly. Tak jsem podal žaloby, a, a dneska jako ty vrchní soudci, a ústavní soudci mi dávají za pravdu, že ti souci nekonají na těch nižších úrovních. Jo? Takže nefunguje justice, nefunguje politika, nefunguje policie. A co zbývá? Media. A když pošlete médiím pozvánku na, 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 žal, na, na soud, který tohle řeší, tak když jsme byli u ústavního soudu, tak jediný, kdo přišel, tak byli reportéři ČT, dokud tam byl, pan Macháček a za poslední čtyři roky jsme měli několik nejvyšších soudů a podobně a nic podobného už zase média nezajímá. Myslím ty velké média jo, ty menší média naštěstí ano, ale, ale to je ta hruza, protože kdo, kdo to, to, už potom ten, ta demokracie tady fakt jako nefunguje, to má ty čtyři pilíře té demokracie a vlastně všechny zjistíte, že je to chobotnice a to je problém. A teď si tedy vezměme, že máme v některém konkrétním případě o některé konkrétní vodárny skutečně rozsudek, který říká, že smlouva byla uzavřena neoprávněně, že privatizace byla nelegální. Jaký je v tu chvíli postup? Je daná smlouva potom tedy zrušena, vrací se kvůli anulování té smlouvy vodárenská, nejenom tedy síť, ale i ona privatizace zisků zpátky do rukou těch původních majitelů? Trošku poupravím a pak odpovím i na to, co jste se teď ptala, protože to je až B krok. První krok, který jsem udělal já, že jsem podal žalobu na neplatnost těch valných hromad. K tomu, abyste mohla uzavřít smlouvu o prodeji části podniku, potřebujete souhlas akcionářů. Pokud byli podvedení, což byly podvedení, či byly nepravdivé ty údaje, tak samozřejmě ten soud musí rozhodnout o tom, že ta valná hromada je neplatná. Vzhledem k tomu, že pachatelé toho jsou ti lidé, kteří seděli v té vodárně a ti další, kteří to kryjou a udržují v chodu, to samozřejmě ví, protože se účastní těch sporů, ti jejich právníci, tak oni jenom prostě ten systém natahují, natahují, natahují a snaží se, aby bylo cokoliv, co možno nejvíc promlčeno. My máme rozsudky, že ty válné hromady, a bude teďka v té kladně další ten, ten rozsudek, byly neplatné, že představenstvo společnosti té městské vodárny, ve kterém v tomto případě seděli ti lidi z Veory, prostě předložilo něco a je to nepravdivé. Tím pádem není udělen souhlas představenstvu, aby uzavřelo tu smlouvu. Subjekt, který na té smlouvě profituje, je subjekt, který měl ty lidi v tom představenstvu, není v dobré víře, že, že se to konalo legálně, protože on to celé organizoval, tak jako to jsme taky tomu soudu prokázali. Takže v dané chvíli by v tuto chvíli mělo udělat to, že tu žalobu na neplatnost té smlouvy může, musí podat představenstvo. Nebo kvalifikovaný akcionář. A to já v žádném případě nejsem. Proto musí být někdo, kdo má nad 1 nebo nad 3% podle záležitosti základního kapitálu. Takže to je velký problém, protože ti lidé, kteří to kryli, sami na sebe žalobu nechtějí podat. A problém je, že my, i když jsme pozvali státní zástupce, a definice trestného činu je, je, v podstatě jednoduchá. Uvedení někoho v omyl, využití omylu, provedení majetkové dispozice a obohacení se třetích osob. To tam všechno máte. My jsme, já jsem o tom teď diskutoval s jednou z toho zastupkyní, státní zastupkyní u říkám, když to tam všechno máte, vy jste sice z netrestního odboru, ale proč to neřeší trestní odbor? No víte, ono to už je asi promlčeno. Nemůže to být promočeno v okamžiku, kdy vidíte, že každý rok na tom ten systém prostě je stucá z toho ty peníze a jenom díky tomu, že to bylo. Jasně, to, co je 10 roku, tak to, bylo, to je promočeno. A teď odpověď na vaši otázku, jak z toho ven, nebo co je řešení. Spam, tlak z na politiky, aby to začali řešit, protože když to nebudeme řešit, tak budeme kolonie. A už jsme v kolonie, ale budeme kolonie daleko větší. Pokud chce ta republika fungovat, tak musí mít v rukou ty strategické monopoly. Pokud je ne, peněžní toky, ne, že si nechá jenom investice. Postavíme dukovany a, a elektrárnu budeme kupovat nebo elektriku budeme platit podle toho, jak si to rozhodnou Francouzi nebo Němci. To snadné. Ze státní kasy, z peněz daňových poplatníků postavíme elektrárny, budeme to prodávat a Němci nám budou prodávat naši energii. To je prostě úplný stejný nesmysl jako tady. Tady je to ještě horší v tom vodárenství, protože. Tady, tady jako jsme prokázali, že to je protiprávní. Jo. Tedy my máme prokázaný trestný čin. Podle mého mínění e, soudy tedy rozhodly o tom, že se jedná o nějaký trestný čin privatizace. Oni neříkají o trestný čin, oni říkají, že to je protiprávní v rámci obchodního mm -hmm. práva. Ano. My jsme přizvali do toho, do toho soudu o obchodním právu i státní zástupitelství, protože to je od větví, které je pro zásadní. A hlavně věděli jsme, že oni nás budou napadat, že my to děláme, protože se chceme jako obohatit. obohatit. že chceme na nich vydělat nebo něco, jo? že prostě prudíme. Tak jsem to jsem slyšel a říkám, jasně, já prudím a proto jsem tu pozval státního zástupce. Takže on taky prudí, ten státní zástupce. Že? Ale tí stát, jak je možné, že když vidíte fakt jako evidentní. To, to, v těch rozsudcích je popsáno. Jako to není jenom, že Radek Novotný něco říká, nebo důkazy něco říkají. Já už já chodím za, za senátory, za poslanci, za členy vlády, informuje od roku 2002. Co, co, při každé změně vlády dostanou od nás materiály, při každé při nových volbách od roku 2016 dostávají co čtyři roky vždycky po volbách znovu balík, když přijdou rozsudky, znovu posíláme. Jo? To znamená, nikdo nemůže říkat, že to neví buď nečte, ale to mě nezajímá na rovinu, já to posílám s dodejkama, to znamená čte. Pro mě čte. Prostě v okamžiku, kdy dostane co dva roky rozsudek, čísla, tabulky, důkazy a pak říká, že to nevěděl. To je jeho problém. Prostě jestli si poslanec nebo senátor neumí přečíst důkazy, nevyužije komise, nevyužijete prostředky, že to má s kým skonzultovat právníky a podobně, tak je to nezájem a na rovinu já se scházím i s těma lidmi, kteří mluví proti nebo hlasovali proti třeba tomu, aby se to řešilo. A když se s nima jdu, tak oni říkají, no, mě nepřesvědčíte o tom, že se to má řešit. A já říkám, já vás nejdu přesvědčovat. Já jenom chtěl bych pochopit, proč jste hlasovali proti. Protože když i poznají svého nepřítele, jako to, že máte jiný názor, prosím vás, ještě neznamená, že jste nepřítel. Když si začneme ty argumenty dávat proti sobě, ale v okamžiku, kdy nemáte argumenty, nebo je váš argument, víte, já jsem slyšela, že na, tady, na tom výboru nebylo všechno OK, tak já jsem hlasovala proti. A nebo mi někdo řekne, já jsem jenom takový malý mraveneček. Říkám, tak proč jste senátor? Říká Radek Novotný na rádiu Prostor. Poslouchejte Prostor pro dva. Dnes s Markétou Šichtařovou. Na Rádiu Prostor si povídáme o zvláštní situaci v českém odárenství, jestli to tak mohu nazvat. Vy jste říkal, že obesíláte české poslance, senátory, politiky informacemi o tom, že jsou tady třeba rozsudky o neoprávněném uzavření smluv. Ale co konkrétně by třeba ten, který poslanec nebo senátor s tím mohl dělat? On tedy má od vás tu informaci, že se něco nelegálního stalo, že Jednoduše řečeno, trubky vedoucí vodu u nás chátrají, protože ti, kdo zprivatizovali zisky, se o tu infrastrukturu nestarají. Jak ten, který konkrétní poslanec to může změnit? Nebo jakou, jakou, jakou činnost by mohl vyvinout k tomu, aby se ta věc zlepšila? Prosím vás, díky bohu za, za vaši otázku. Teď vás zase překvapím, protože vás strašně pochválím. Vy jste první člověk po 24 letech, který, se, který tuto otázku ve veřejném prostoru postav, jako položil? Fakt první. Je to prosté. Ať chceme nebo nechceme, ty odvětví jsou pod vlivem politiku. E, jsou v rukou města, a obcí, jsou v, rukou, jsou v rukou těch, kdo tvoří zákonu, zákony, jsou v rukou těch, kdo jsou schopni prosadit vymáhání zákonu, minimálně prošetření nějakých aktivit, které, se, které s tím souvisí. E, členové senátu, sněmovny, vlády, Krajských zastupitelstvech, městských zastupitelstvech jsou členové různých politických stran. Narazíte v každé politické straně narazíte na rozumné lidi. A narazíte na spoustu lidí, kteří jsou tam jako taková vata, kde je to takový průřez, já to říkám, že to je taková uh, duha. Lidé, kteří řeší svoje problémy, svoje odvětví, kterým rozumí, lidé, kteří tam jsou jenom proto, že se jim tam líbí, lidé, kteří jsou leniví a prostě jim vyhovuje, nejsou úspěšní v jiném, ale tady se jim to dobře o tom mluví. To vám vůbec nemusím vysvětlovat, A pak jsou tam prostě prospěcháři a podobně, jo? To, je, to je všechno. A samozřejmě jsou tam i lidé dosazení jako loutky těch různých loutkovodičů. A je to mix, ale v okamžiku, kdy se bavíme o těchto strategických odvětvích, tak jsme narazili na lidi z ODS, kterými jsme bránili vodárny proti lidem ODS. Z hlediska mapy je, půlka republiky se podařila ubránit. Jo? To, to skončilo v roce 20, 2007, kde, kde prostě uh, jsme u, do, pomohli ubránit tehdy vodovou, kanalizace náchod, a pak to skákalo. Najednou ti lidi zjistili, že se můžou bránit a že se bránit dá, a už se, už, už se tímhle stylem nic dál neroz, nerozkradlo. Pro mě nerozkradlo. Problém je, když ten parazit se dostal dovnitř, ho dostat ven z toho těla. Když má vás něco leze, dáte si čaj, vitamín a podobně, prostě máte šanci se ubránit. Když už máte vevnitř a imunitní systém spolupracuje s tím parazitem, tak je to problém. A odpověď teda tím pádem zní, všichni, kteří jsou v těch politických funkcích, tak mají právo ve svých otevřít tu diskuzi ve svých politických stranách, přijít s řešením, podívat se, jak to je, my ukazujeme řešení. My neříkáme jenom, je to špatně. My ukázáme řešení, které je například ve Francii, v Německu. Ty koncerny odtamtud museli odejít, jo. Jsou, je 72 francouzských měst, které převzaly provoz infrastruktury zpátky. Jsou tři cesty, jestli, jestli tak první cesta je jasná. Tam, kde je protiprávní stav, tak prostě dodržování zákonů je základ, protože to je levné. Teď teď vás chvilinku přerušíme. Vy jste řekl, už jsme tady narazili na to, že tady máme a protiprávní stav, že byly uzavřeny smlouvy neoprávněně, ale současně jste také řekl, že tu smlouvu může napadnout pouze představenstvo. To znamená, pořád mi tedy není jasné, jak třeba ten poslanec nebo senátor by mohl narovnat ten existující protiprávní stav, když vlastně v tuto chvíli už může tam, kde je rozsudek, další a soud vyvolat pouze představenstvo. My, my, jsme, my jsme přišli do, do senátu a půjdeme, budeme se tam vracet. Oni, já jsem jim to řekl, že, že mi je jasné, že ODS nebude hlasovat pro to, aby se to šetřilo s petici. Já jsem antipeticový typ. Takže já jsem šel přes rozsudky. Až byly rozsudky, tak jsem přišel se systémem projekt Pustme politiky k vodě. To je myšleno systémem Pustím vás k vodě tím, že vám dám informace, abyste se o ně mm -hmm. něco dozvěděla. Abyste vůbec věděla, v čem je ten problém. A pak je to B z dokumentu, jakou cestou se k tomu stavíte, co děláte. To znamená, pak už říkám na voličích, je to půzné politiky k bodě. A to už je, to, to už je ta, ta metafora, samozřejmě. A v okamžiku, kdy jsme je začali informovat, a začali jsme někde 2016, a, a, a všechno dokumentujeme, aby to bylo jasné, že, že nikdo nemůže říkat, že něco nevěděl, tak za těch, dneska máte 2024, prostě je jasné, teďka tento člověk tolik a tolik informací dostal. A současně jim ukazujeme, je tady veřejný zájem na tom. Podepsalo to teď v tuto chvíli tu petici 72 tisíc lidí, nevím, jestli můžu říct adresu, kde můžou podepisovat dál. Já můžete, proč no? ne? Takže pravda o vodě.cz petice. A tam je v tuto chvíli 72 tisíc lidí. To vytváří tlak na ty politiky, že je to problém, když to nebudeme řešit. A, a ti rozumní politici, tam jsou i rozumní politici, prosím vás, to je ta výhoda, říkají, oni mají pravdu, je to protiprávní, ty vedení těch městských vodáren na to nemá ani odvahu, ani finance, dost často v tom jede, tak to, ty to řešit nebudou. Ale je v okamžiku, kdy ty politické strany zhora, zhora začnou říkat, je to špatně, Řešení je buď převzít zpět, nebo končí smlouva. Ty smlouvy jsou uzavřené na 20 let. Kdy se uzavřely? V roce 2002, 2004. Kolik máme rok? 2024. To znamená, že jsme v době, kdy ty smlouvy končí. Vy nemusíte znovu uzavírat stejnou smlouvu, nemusíte tu chybu udělat po druhé. To znamená, když nejsme schopni prokázat, že to bylo protiprávní, nebo se do toho někomu nechce, tak neuzavírejme ty provozní smlouvy dál. To se stalo v Paříži. Paříž u, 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 ukončila smlouvu s, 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 s Veolí a se Suezem a převzala provozování sama. Jinými slovy, jestli tomu tady rozumím dobře tomu, co jste teď řekl, tak vlastně nejhladší a nejpragmatičtější řešení toho stavu by asi bylo teď, když ty smlouvy jednotlivé končí, tak zkrátka vědět o tom problému a na základě těch informací tu smlouvu neobnovit. A vy si vlastně přejete, aby politici tlačili na ta jednotlivá třeba zastupitelstva měst, aby neobnovovali smlouvu? Dívejte se v okamžiku, kdy politické strany mají všichni před volbama otevřou, mají, já řeknu to úplně natvrdo, všichni před volbama mají plnou hubu vody. Protože to je vynikající téma pro voličů. Po volbách hladina prostě stojí, máte z toho žblabu nějak, už v tom nikdo nežije, nikdo to neřeší. Prosím vás, toto funguje 10 let, jo? takže to není jako novinka teďka já říkám, protože s těma lidma mluvím, s těmi politiky mluvím, tak já vím, že mezi nimi jsou fakt jako rozumní lidi, kteří se snaží zevnitř těch politických stran to otevřít, aby to zhora ty strany řešily. To, co jste řekla, že to je, to je jedno z řešení. Tam, kde je to protiprávní, tam se bavíme ještě o něčem jiném. Tam se bavíme o tom, že z té vodárny odtekla třeba miliarda a odtekla protiprávně tak proč si ji nedostat zpátky? Jako jo? Tam je to o tom, ano, vy jste zaplatili za provozní část fabriky 70 milionů, 80 milionů. Ale mezi tím jste si protiprávním systémem, zavedli jste protiprávní a vytáhli jste z toho 1,5 miliard. Takže se vrací. Kdo je trošku po právní ví, tak jdou proti sobě, pořád proti sobě půjdou, něco je promlčené, ale půjde proti sobě toto plnění a toto plnění. To znamená, my vám vrátíme 80 milionů a vy nám vrátíte 1,4 miliardy. Což se samozřejmě těm koncernům nechce, protože oni ví, že když to začne někde tady praskat, jako v té České republice tak to praskne i v jiných východních státech, kde se tohle zavedlo, protože a ono už to začalo, už, už se jako objevily nějaké problémy, Vilnius, pak, pak, myslím ještě v dalších v Maďarsku, myslím, že tam je, jako, že tam je i nějaký rozsudek který dokonce k tomu. Bylo. A kdo konkrétně by mohl požadovat ty peníze zpátky, kdo v tom procesu legislativním má technicky tu možnost otevřít ten proces a říci, tady jsou nějaké neoprávněné finanční toky, my chceme vyměnit to naší původní investici za vaše zisky? Ty velké města, které jsou hlavní akcionáři těch velkých vodáren, jednoznačně, ale z druhé strany ministerstvo zemědělství, které může velmi těmto městem pomoct, protože ministerstvo zemědělství má pod zprávou celé vodárenské odvětví, ministerstvo vnitra, které kontroluje hospodární měst a obcí, je oprávněno to zkontrolovat a zjistit, tak vy dostáváte nájem, ten nájem je hezký, ale celý okamžitě započtený do, lidem do ceny vody. To znamená, to jste měli i předtím. Cokoliv, co jste započítali a souviselo to s, jako s budováním infrastruktury, s chodem k to jste měli i předtím. To, co dostáváte navíc, to tak je tam započteno. To jste si mohli zvednout taky předtím. To znamená, tyhle ty dva subjekty jsou jasné. Ty, ty, těm to zpravuje jako odvětví, to patří přímo do tohohle toho odvětví. Já si to ještě tady upřesním, takže kdybychom chtěli být opravdu konkrétní a narysovat si tady nějakou, nějaký manuál, jak se mm -hmm. to dá řešit, tak tady dejme tomu, že zpátky ty ušlé peníze, které byly protiprávně odčerpány, může požadovat ministerstvo vnitra. Ministerstvo vnitra je tedy ovládáno ministrem za nějakou politickou stranu. Ta politická strana má nějaké své zastupitelé, členy v parlamentu a když tito členové té politické strany budou mít informace, mohou tlačit na svého ministra, aby za ministerstvo vnitra otevřel tuto kauzu a požadoval zpátky to, co bylo protiprávně vyčerpáno. 80 je dobře, 20 je, že to pak udělají ty subjekty, které jsou akcionáři té společnosti, která byla poškozena. Jo, ale, ale ta pomoc zhora, hora, jak jste řekla, tu jste popsal úplně dokonale. V okamžiku, kdy je politická vůle, prosím vás, napříč politickým spektrem. Teďka vracel, teď se vracel Šumperk do rukou měst a obcí. Tam to řešili, ano, teď my jsme pomáhali v Příbrami, na rovinu tam to byla koalice, jestli se nepletu, prosím vás, SPD, ODS, ano, jo, e, ale bacha, na komunální úrovni to tam nehraje takovou roli, jo, tam fakt je to o rozumných lidech a e, je to prostě o tom, že že ti lidé, když by měli, když je tu státní koncepce, já říkám, že my máme v té petici 10 bodů, mimo jiné, e, a jsme u národohospodářského plánování, e, státní, dlouhodobou státní vodárenskou koncepci, ala Izrael, která bude a politická a nebude se co s každým ministrem a s každou změnou vlády měnit. To znamená, že se vytvoří ano, pro zajištění 10 milionů lidí tolik a tolik vody je třeba vystavit tolik a tolik přehrad, anebo zajistit prostě tenhle ten rozvoj vodárenské infrastruktury, objem je jasný, peníze získáme takto, takto, takto. Jo? Pokud toto není a, a přijdou prosím vás s ústavním zákonem, který řekne, Teď novinka, že stát bude chránit vodu. Něco, něco podobného. Taková věta je, prosím vás, v ústavním zákonu. Já říkám, to je super. A peněžní toky necháme koncernům a stát bude chránit vodu. Vy jste v podstatě udělali z kolonie dvojnásobnou kolonii jenom touto větou, protože koncern vám řekne: Já infrastrukturu nevlastním, já jenom prodávám vodu. Tak těch otázek by bylo ještě řada. Ještě jsem se vás třeba chtěla zeptat, jak se konkrétně to chátrání infrastruktury projevuje a tak dále. Ale bohužel na to už dneska nemáme čas, ale já jsem ráda, že jsme se alespoň dobrali nějakého relativně konkrétního řešení a víme, jak na to. Takže pokračování někdy příště. Já vám moc děkuji za rozhovor. Taky děkuji moc, za zá, hlavně za zájem, jako že jste to téma otevřel. Děkuji. Hostem našeho pořadu, prostor pro dva, byl Radek Novotný. Posloucháte Prostor pro dva. Dnes s Markétou Šichtařovou.